Zdravím, tady Markéta Šichtařová ze společnosti Next Finance. V posledních letech se nám nedaří zrovna nejlíp. Nejprve jsme byli zavřeni během pandemie doma, potom, když jsme byli vypuštěni, tak zase přišla inflace, která aktuálně dosahuje 17,5%, a potom ještě násobně víc zdražily ceny energií. Možná máte pocit, že nás stíhá pohroma za pohromou, možná něco jako 10 ran egyptských. A já tvrdím, že to tak není. Nestíhají nás žádné náhodné rány osudu. Máme přesně to, co jsme si my sami objednali. Samozřejmě, že to je kruté, pokud i menšina, která si nic takového neobjednala, nechtěla, ve volbách nevolila a dopředu předpovídala, že to přijde, pokud i tahle menšina musí trpět rozhodnutí většiny a musí to všechno platit. Ale tak už prostě demokracie vypadá. Většina si tohle zvolila. Mnohá z opatření, která přišla během pandemie, byla jenom placebem. A tahle opatření možná mají na svědomí víc životů než celá pandemie. Dneska nejsou peníze ve zdravotnictví na léčení vážných nemocí, ačkoliv předtím byly vyplýtávány v mnoha případech na nesmysly. Obrovská inflace, které čelíme, je zase důsledkem toho, že jsme posledních 14 let jako lidstvo neustále tiskli další a další peníze. A Bůh ví, proč si lidstvo myslelo, že to poprvé v historii vyjde a tenhle tisk peněz nepřinese inflaci. Samozřejmě, že to nevyšlo. Neskutečně drahé energie jsou zase přímým důsledkem jednak Green Dealu a jednak tisku peněz. No a po Green Dealu samozřejmě volali davy. No a co tu máme dál? No pak tady ještě máme dluhovou krizi. Tedy tu ještě nemáme, tu tady teprve mít budeme. Ale už teď můžeme vidět, že přijde. Úplně stejně, jako na tomto místě jsem tolikrát varovala, že Green Deal je pouhou vstupenkou ke zničení evropského průmyslu, evropské energetiky a obecně evropské životní úrovně. Úplně stejně, jako jsem na tomto místě mnohokrát opakovala, že sbíráme podhoubí na inflaci, že ta inflace tady už je, že ji vidíme v cenách cenných papírů a v cenách nemovitostí, to jenom politici ji neviděli. A úplně stejně, jako jsem na tomto místě mnohokrát opakovala, že ten tisk peněz, který se děje od roku 2008, musí nutně se provalit úplně kvantitativně jinou krizí, než jaká tady byla během posledních 100 let. Tak úplně stejně teď zase říkám, že už teď můžeme vidět, že v Evropě se stahují mraky na dluhovou krizi. A opět to politici odmítají vidět. A opět většina lidí si objednává další a další zadlužování. Všechno to, čemu právě teď čelíme, je jenom důsledkem jediné věci, respektive věci, která má stejného jmenovatele. Totiž víry ve zdánlivě neomylný stát, který všechno vyřeší. Bohužel ale všechna tato zdánlivá řešení našich problémů jsou ve skutečnosti příčinou těchto problémů. My jako lidstvo většinově vydáváme řešení za příčinu a příčinu za řešení. Ve skutečnosti ale důvod ekonomického marazmu je jenom jediný. Je to totiž víra v to, že na zdraví, na štěstí a na bohatství máme všichni nárok bez vlastního přičinění. Je to vlastně víra, že náš život může lépe než my sami řídit někdo jiný, osvícený, nějaký stát. A právě o tom všem teď vychází nová kniha. Kniha autorů Markéty Šichtařové a Martina Vavruši. Kniha s názvem Anatomie svobody, aneb v životě máme na výběr.